Dobrý. Tati! Filipe, co tady trajdáš? No prej už můžu spokojit, tak jsem si byl pro pití. Jo tak, co seš na to takhle dobře, jo? No, to je skvělý. Jo, můžu domů? Ne, hele, to ne, to asi ještě ne, ale donesl jsem ti tablet, tak se můžu dívat na seriály. Jo, super, dík. Hele, můžeme si spolu ještě promluvit? Jo. Jo, super. Hele, tak se posaď. Posaď se. Hele, víš, co bych potřeboval vědět? Proč jsi si jedl všechny ty prášky? Jaký prášky? No tak já vím, že ti jeden dala Lívia, aby si nebyl smutný kvůli Ušákovi, ale proč jsi spolikal ten zbytek? Co? No, tak počkej, Filipe. Ty přece nejsi malý dítě, tyto prášky nejsou bonbony, to už by si nedávno měl vědět, ne? Ale já jsem žádný prášky nesnědl. Jenom ten jeden, jo? Žádnej. Filipe, já myslel, že k sobě budem upřímní. Fakt ne. Fakt ne, ani jeden. Žádnej. No, dobře. Tak jo. Hele, a co si pamatuješ před tím, než jsi spadnul? No, chtěl jsem jít s Šákem ven, ale prostě jsem udělal blbě. Fakt jsem žádný prášky nesnědl. Jo. Dobře. Ty mi nevěříš? Ale jo, věřím. Věřím. Hele, Filo, běž do pokoje, já si zatím ještě něco vyřídím, jo? Celý pořad exkluzivně na Vojo.